Zdravím všechny kocoury a kočičandy, mé jméno je Mates a vítám vás u mého 29. dílu ze hry Minecraft. Hrajeme klasický survival svět a hrajeme na hard, ale to doufám, že už vy všichni víte. Vítám vás u dnešního dílu, lidi. Dneska se mrknem, co jsem tady přebudoval za kamerou a udělal. A asi se budeme věnovat lovu Endermanů. Až si přestanu hrát s těma dveřma, hrozně mě to baví. No, to by stačilo. Počkáme vždycky na noc, nebo já počkám na noc. Koukneme, pozabijíme, hrozně vyvraždíme pár Endermanů a až se zase rozední, tak já to zase střihnu a pak se zase uvidíme v noci a tak dále, až pár těch Endermanů hrozně rozsekáme. Takže teď si můžete mrknout, co jsem tady udělal, postavil. Natěžil jsem strašně moc stromů a tak a hrozně bloků použil, takže jsem to tady takhle už začal všechno propojovat, jak vidíte. Tady tahle ta věž, tady ještě uděláme nějaký okna a tak dále. A tady to samozřejmě bude pokračovat ve stejném duchu, jako je to tady, jo, takže takhle jsem to vlastně. No tak, pust mě blok jeden. Takhle to bude všechno pokračovat kolem dokola, jo, vidíte, tady to ještě není dostavěný, tady jsem udělal dvě věže, stejně jako jsou venku, aby to bylo takový honosnější, hezčí, krásnější. A tady to jsem taky propojil, tady to taky není hotový samozřejmě a tady jsem to taky začal propojovat, tady jsem udělal takovou věžičku, asi ji vypíchneme až nahoru, stejně jako jsou tyhle ty. A tady jsem to udělal takhle, jak to vidíte. Nevím, jestli to mám jako zarovnat, že bych to jako vytrčil a udělal to jakoby rovně, jako je to tady. Takhle. A nebo bych to nechal takhle, jak to je. Teď prostě bych to jenom tyhle ty kameny vyštípal krumpáčem a nahradil to dřevem. No. Uvidíme, uvidíme, jak to bude vypadat. To ještě všecko to do nás čeká. Zabil jsem asi dva Endermany, když jsem tady hrál, tak jsem se vždycky v noci zašel podívat, jestli někdy nějaký ten černý vysoký lump není. Nějaký tam byl, jak jsem je posekal. Z některých to padlo. Takže jdeme na ně. Je tma, takže se tam jdeme mrknout, chvíli tam budeme blbnout. Mě krávo. Chvíli tam budeme blbnout, zabíjet. A uvidíme, no, snad se jich tady pár ukáže. A aby jsme získali dost očí na to, aby jsme mohli se podívat, nebo podívat, aby jsme mohli najít takový ten portál, jak se to jmenuje Stronghold. Ježi, co to je za šaška tohleto? Je se jako námaškarní někde, nebo co? Au, jeli tam. Zezadu. Umři už konečně, laskavě, děkuji. Vás ale nechci, vás... A, Enderman, Enderman, ahoj, ahoj, Enderman, pojď sem. Kuku, kuku, ty seš lup. Kde jsi? Pojď sem, vrať se. Jo, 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 dej očičko, dej, o, dej, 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 nebo očičko perlu teda. To je prvý, zrovna takový jsme na ně krásně narazili a nic nám nedá, jo. To jsou teda... Tak krásně jsme se s ním za to zabojovali a on nám nedal ani prd. Tak nikde teď žádnýho nevidím. Endermenáci. Vysičáci. No fakt to koná mrškarní, abych se došel pro nějakou masku. Steve oblíknout. Do masky Darth Vadera jdeme na mrškarní, třeba tam potkáme nějaký Endermany. No tady jich moc není teda evidentně. Takže... Nechte mě. Ne, můj ty bože. Vy jste hloupí, proč jste tak strašně hloupí? A ještě nemocný navíc. Ne, tady prostě není žádný Enderman. Kde by oni se nejvíc vyskytují? Asi bych si to měl zjistit. Oh. Hoď.
Amatéři, já jsem skoro... Au. Melouny, yes, honem, yes. Žerti říkám. Tak, kusek popojdem. Ale Endermani nikde, nikde, nikde. Ovce na stromě, jak je to možný? To smí jenom prasata, jedeš dolů. Ježiš, já jí zabil. Jsem ale chtěl. Promiň. Dej mi to aspoň tu vlnu. Tak, a po Endermenech... Myslíte, se to tady asi rozkřiklo, jakože se chystám všechny vyvraždit. Mám asi tři ty perly, nebo co to je? Takový ten zelený ošklivý hnus. Takže, já nevím, no. S třema asi Stronghold nenajdem, ale stejně budeme potřebovat potom asi kolik, nevím kolik je jich tam. Na to, abychom si otevřeli portál k tomu ošklivému drakovi. Myslím, že už bych ho asi zabil, třeba bych teda několik šípů, a to bych se asi nějak vyrobil. Ale nemáme ty očička. Potřebuji vydloubat oči tomu sičákovi. Černýmu, dlouhýmu. No, takže to uděláme asi následovně, lidi. Já takhle tady budu prostě pobíhat. Po nocích a vždycky, když na nějakýho toho černocha narazím, tak se vrátím a společně ho rozsekáme. Jste pro? Slyším, že jo, takže ještě tady zabijeme tohle zlaťáka, dělej, umři. A uděláme to tak, jak říkám. Já tady prostě budu hledat, čmuchat po nocích. A vždycky, když na nějakého otrapu narazím, tak se ozvu. Takže zatím já jdu pátrat. Našel jsem Endermana, lidi, jde na mě, pojď, pojď. Dělej. No tak. Já mám naděláno víc než ty, dělej, pojď. No tak, prosím, ne, ne. A dej to, co máš dát. Výborně, nedal nic. Teď nemám čas, nechte mě. Tamhle Enderman? Je to Enderman? Je to Enderman, co to bylo? To byl kůň, to je kůň. Lidi, tak já zase... Ne, tady je další. Já jsem skoro mrtvej, to se mi nelíbí. Ahoj, Endermane. Ahoj. Jo. Výborně, našel jsem Endermení tady asi rodinu. Doplňuj životy. Super. Až najdu další, budu zpět. Další Enderman. Doufám, že ho dokážeme vyprovokovat a hrozně zabít. Au. Ahoj. Dej, ne. To jsou lumpové. Teda tady je příšer všeho možného, ale Endermanů nic. Běhám tu jako troglodyt. Takže zase zatím. Další Enderman, au. Tohle se mi nelíbí. Vůbec. On nic nedal, že jo? Určitě, já jsem skoro mrtvej, běž, běž! Ne, ještě tam ten čaroděj na mě něco plivnul, nebo co? Utíkej. To je výborně, tak jsme zabili dva Endermany další a nemáme ani prd. To je hrozný. Lakomí Endermani. Zatím. Tamhle vzadu je Enderman. Tamhle se courá. Pojď sem, pojď. Pojď k tátovi. Ty ne. Ale ty pojď. Pojď honem, pojď sem, pojď sem. Kuku, kuku, kuku.
Jo, výborně, rychle pryč z těchhle těch. Pryč, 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 pryč. Jdu hledat další. Tamhle vidíme dalšího lumpa. Tak pojď. Pojď, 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 pojď ty. Ahoj. Něco asi dal, ale to byly asi jenom XP. XPčko. To nevadí lidi, pro dnešek už asi se na Endermany vyprdnu, protože tohle už je asi pátá noc, co nějaký hledám. Prevíty a nedal, no, klasika. Máme asi 5 Enderperel, což by teda snad mělo stačit. Takže v příštím díle se vydáme na, ne na lov, ale v příštím díle se vydáme na hledání Strongholdu. Snad ho najdeme s těma 5 očima, oni když neprasknou a chytíte ho, tak by to mělo být v pohodě. Oh. Takže bysme ho mohli teoreticky najít, no, snad se nám to povede. Já v to pevně doufám. Já se ještě pokusím za kamerou, až tady budu hrát, nějaký ulovit. Třeba mi bude. A tamhle, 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 tamhle. Tamhle ještě jeden lump. Tak pro toho si ještě samozřejmě dojdem. Pojď sem, ahoj. A dej, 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 jo, výborně. Ty umři, ty otrapo jeden. Zelený výbušnej, tak. Takže výborně, takže má. Ježiši prcek. Ha. Nerad zabijím děti, ale zautočil první, viděli jste to sami, takže jsem ho musel skrotit. Takže vrátíme se zpátky na naší základničku, do našeho hrabství. Trošku jsem to tam ještě vytunil, když jsem čekal přes den. Vždycky, tak to vám ještě ukážu. A ukončíme to lidi pro dnešek. V příštím díle teda půjdeme hledat Stronghold. A já pevně doufám, že se nám to povede. Takže jsem to tady ještě celý vykopal a dal jsem také všude trávu. Skoro všude teda. Tady to jsem celý vyplnil, takže to si tu takhle necháme. Tady všude bude tráva asi zřejmě. A tohle tu bych tu nechal jako takový dvoreček s třema stromama a s vodou. To si myslím, že bude v pohodě. Potom jsem tady dodělal ještě pár těch kousků tady. A tady nahoře jsem ještě udělal takový, to vám ještě ukážu. Farma funguje úplně až moc dobře, podívejte se, kolik to už máme a to je jim. Takže jako je ujídám, takže farma na melouny úplně exkluzivní. Tady jsem myslel, že bude prostě takovýhle ochoz kolem dokola celého. A tady nahoru k té farmě si dáme takhle schody. Jenom aby jsme se tam vždycky takhle vyskočili a to. Máme stromy už vyrostlý, já zase za kamerou pokácím, aby jsme mohli pokračovat v budování. Takže jo. Hopiny, hopiny. Já se jdu ještě podívat teda, kolik jich doopravdy máme. Těch enderperel. Myslím, že jich tam bylo. Teď nevím, kde to bylo. Tak. Jo, takže jich máme 6, to by mělo stačit. Myslím, že já jsem je našel většinou tak 3. Snad nebude daleko. Doufám teda. Lidi, já se pro dnešek s váma rozloučím. Doufám, že se vám dnešní lov Endermanů líbil. Jestli jo, tak zanechte like, po případě nějaký koment nebo i odběr, budu za to velice rád. A budu se těšit u dalšího dílu, lidi. Mějte se fajn. Čau.